Obec v Řesovice u Prostějova připravila spolu se základní školou a farností charitativní akci na podporu ukrajinského národa. Začala bohoslužbou za mír a pokračovala prodejem zabíjačkových specialit. Výtěžek z něj pomůže lidem na Ukrajině. Místní přinášeli také oblečení, drogerii, lékárenské zboží a hračky. Jsou to 2 roky, co agresor napadl Ukrajinu a my od samého začátku jsme se zapojili na podporu Ukrajiny. Přijímali jsme v prvních dnech 37 uprchlíků z Ukrajiny a následně jsme začali pomáhat dovozit humanitární pomoc na Ukrajinu. Dnešní charitativní akce byla zahájena o 9:30 dopoledne mší svatou. Od 11 hodin potom lidé mohli chodit do prostor školy, nakupovat zabíjačkové speciality a dávat si i nějaká teplá jídla. A od 14 hodin je nachystaný kulturní program, kde vystoupí jak děti, tak i nějaká návštěva z Ukrajiny. A pro dospělé, kteří přivedou děti, je od 11 do 16 nachystaný dětský koutek. Všechno výtěžek i to zboží nebo ten materiál, ty prasátka, víno, pivo, to nám darovali všecko lidé, za co jsme nic nekupovali a všecko to vlastně 100% jde na podporu Ukrajiny, na pomoc humanitární, jednak vojákům se kupují třeba drony, pozorovací nebo teplovizory, nebo zdravotnický materiál do nemocnic. Jak obec, tak škola jsou opravdu od prvopočátku velice aktivní v pomoci Ukrajině. Do dnešního dne bylo na Ukrajinu vypraveno 6 dodávek z humanitární pomocí. Každá vezla asi 1,5 tuny materiálu a v celkové hodnotě asi přes 3 miliony korun. A v polovině března vyrazí 7. dodávka.